Tak už točíme. Jo? Tak jdem. A musíš tam... Účastník party. Hoď tam ten kondom na ten stůl. Ne, to potom já to vytáhnu z kapsy a jim to porobit nové. Ne, to nikdo nepozná. Hej, úplně vzít telefon a zavolat Alkomanovi. Ale tam, hej, kde byl ten kondom? Tady to? Nalívejte si ale to, nalívejte si pití, hned, tak se začne točit, jakože prostě chceš fakt chlast. No co čekáš, kurva? Já kurva, tak já si ty neřekl nic ještě, ale sorry vole, tak sorry, no tak... Můžem. Chvíli po půlnoci se další party rozbíhá v těle, pulsuje alkohol, všechno je, zdá se tak, jak má, nikdo se nestará, den dneska. Já musel přesně hrát 30 minut. Ukáže jdem dál a jazyk se pomalu zamotává, víc než bych čekal, asi to se mnou brzy zamává. Pro mě si ještě krásnější. Ne, to bylo moc vole. Já nevím, já to nevidím. Tak, Já nevím, tak dobré. Jo, herpes. No kamarádi mi vždycky říkali, já to zkusím, ale pořád jsem tak nějak to jako nechtěl, říkal jsem si, to je taková blbost. No ale pak jsem to jednou zkusil a jak jednou zkusíš, tak už musíš. A od té doby jsem prostě v tom, neznám cestu zpět, i když jsem si myslel do nedávna, že bych se z toho mohl ještě dostat. Ale teď už definitivně vím, že ne. Už 2 týdny jsem to neměl. A hned potřebuji co nejdřív další dávku. Takže doufám, že už zase přijde další video na internet a už mi v podstatě nezbylo nic jiného, jenom herpes. Jak jste se seznámili? no, jako už to moc nevybavuju. Fakt ne. No, fakt nevím teď. To bude dlouho. Fakt. Jak jste se poznali? O tom nechci mluvit. Jak jste se poznali? Jo, už vím. Já jsem dělal pomocného režiséra u jednoho filmu a kluci tam hráli. Hej, tak uděláme to tak, jak jsme se bavili včera? Jo, asi tak jak včera, že? Asi jo, já se tak myslím. Normálně dívej, vezmeš to a strčíš mu to do prdele. Jo. Jak vznikl herpes? To je na dlouho, no. To jsem tak poznal jednu holku vlastně a bylo to jako fajn, ale potom ráno jakože... No, počkej, jaký herpes, jako ty do prdele? Trápuna teďka, že jo? Nevím, střední to prosím tě. Jak vznikl herpes? Jak vznikl herpes? Co? Sorry. Bylo dobré, to bylo dobré. To se mi upřímně líbilo. Proč to děláš, nebo co tě na tom baví? Mě to prostě hrozně naplňuje, já si nemůžu pamatovat, vždycky přijdu takový plný po tom natáčení, ne? Takové, fakt super pocit. Ty vole, co to je? Proč to děláš, nebo co tě na tom baví? Tak já se začal tam už od základky. Tak to jsme spolu vždycky tak vyváděli a jinak jsem lev a rád se ukazuji, tak asi proto. To mě na tom baví a jsem rád, když si na mě lidi v zoo ukazují. Proč to děláš? Proč to dělám? No. Co chcete? Točit, ne? To ne, žádné takové. Žádné takové chlapečky. Co pak? Ty už nechceš? Ne, já už jsem vám říkal, že už to nebudu dělat. Jo. Co tvůj křeček Charlie? Co kdyby se mi co stalo? Ty by náhodou, nevíš, že? Kdykoliv si může cokoliv stát. No tak jo.
Typni si, kolik lidí zná herpes. Tak máma, Luky, Lexa, já. Tak, no, tak těch 5, 6, 5 si myslím, já bych řekl, že 5 asi. Ne, co? 5? Typni si, kolik lidí zná herpes. 3. Typni si, kolik lidí zná herpes. 50? No, tam je maximálně 6. Aha, tak 40? Co je to herpes? Král prostoru. To chodíme celý den sem a tam a tady snad nikdo není, hej. Dával mi ty prachy, ty děvko! A je tady někdo? Prosím vás, můžu se vás jen vyrušit a zeptat se vás na jednu otázku? No. Co je to herpes? Herpes? To jo, počkej, to jsem mi doslyšela. Já taky. Není to ten růžový vysavač? Co je to herpes? Herpes? To já radši zavolám mamce, ona na tyhle věci dobrá. No, čau mami, prosím tě, nevíš, co je to herpes? No, herpes. Jo, teď o tom jsme se vlastně včera bavili. Aha, jo, tak jo, díky moc, moc mi pomohla, měj se, ahoj. Jo, tak to nevím. Akce. Škámu už netoč, že mám tu představku si jdu aspoň vysrat. Ježíš, sorry. Hej, můžu se tě prostě jenom zeptat na jednu otázku? No. Co je to herpes? Prosím vás, my si chceme zeptat, co je to herpes? Běžte do prdele. To už je skoro tma a potřebujeme ještě jednoho člověka do záběru, ty logo. A máme štěstí, dívejte. Prosím vás, můžu vás jenom vyrušit? Prosím vás, jenom odpověděte na otázku. Co je to herpes? Hej, si byl kameru. Já byle, dej mi to, dej mi je, hajzle. Tak si nás natočte teďka, že? Co děláš? Že máš ty brýle, střelíme to a čepka, ukaž čepku, fajn. Jdem do píče.